téma. Musíme si uvědomit, že v té době v Rakousku nebylo možné tak, jak dnes, prostě kdy lidi mohou chodit v podstatě nazí, je jedno, co mají na sobě a tak dále. Bylo to něco, co v tehdejší společnosti bylo tabu. To je důležité si uvědomit. Nemohli jsme například vůbec mluvit o menstruaci. Bylo spousta témat, která byla tabuizována a o kterých jsme vůbec nemohli mluvit. A my jsme potřebovali v 60. letech skutečně to vykřičet ze sebe, abychom mohli tady tyhle konvence. Rakouská společnost byla velmi prudérní, velmi konvenční, velmi konzervativní a bylo potřeba tohle všechno jsme museli vykřičet ze sebe, abychom to mohli nějakým způsobem nechat za sebou. Chtěli jste provokovat? Provokation auch, aber auch eigene Aufarbeitung. Provokovat ano, samozřejmě, chtěli jsme, ale na druhou stranu...